ústavní činitelé, vážený pane hejtmane, vážený pane rektore, pane kolego Cenkře, vážení hosté, dámy a pánové. Sešli jsme se dnes na tomto pietním místě, abychom uctili památku všech, kteří přišli o život během nejkrutějšího válečného konfliktu 20. století. A zároveň si připomněli výročí 80 let ode dne, kdy došlo k osvobození naší země a porážce jedné z nejděsivějších ideologií, které lidstvo muselo čelit. Následky druhé světové války si pamatujeme všichni. Utrpení, zničené rodiny a lidské osudy, devastovaná města, deziluze. Ale především smrt 72 milionů lidí, z nich 47 milionů byli civilisté. 20 milionů obětí zemřelo hladem nebo na následky onemocnění. Takovou tragédii nesmíme nikdy zapomenout. Naopak, naší povinností je ji neustále připomínat, aby se už nikdy neopakovala. Stejně tak je na nás, abychom připomínali to, co nejděsivějšímu světovému konfliktu předcházelo. Pocity frustrace, křivdy, nezájmu v kombinaci s hospodářskou krizí. A především politika populismu, jejíž představitelé začali lidem slibovat laciná a falešná řešení. Ve skutečnosti ale toužili po jediném – pomoci. Proto začali šířit strach a nenávist. Nemalá část společnosti se tehdy nechala obelstít nenávistnou ideologií a propagandou. Část společnosti dokonce podlehla pocitu nadřazenosti, ale i neúctě k lidskému životu. Desítky let jsme žili v Evropě bez válek. Už přes 3 roky ale znovu prožíváme, protože jí máme jen několik stovek kilometrů od našich domovů. Znovu se bojuje, znovu umírají lidé. A znovu se objevují populisté a falešní spasitele. Dokonce takoví, kteří přepisují dějiny. A opět s jediným cílem – šířit strach a nenávist, rozdělit společnost a získat moc. Dokonce zpochybňují právo suverénní země se bránit proti agresivnímu okupantovi. To je něco, co slušná a vzdělaná společnost nesmí tolerovat. Vážené dámy a pánové, buďme proto ostražití a postavme se jim. Jedině tak dokážeme bránit proti zlu, jako se proti němu dokázali bránit naši předkové a spojenci během druhé světové války. Všem jim památka. Děkuji vám za pozornost a přeji příjemný den. Pane primátore, pane rektore, a především vy, kteří jste sem přišli, protože jste chtěli. Lidé mé generace si totiž dobře pamatují, jak probíhaly připomínky dnešního výročí před rokem 89, kdy byly víceméně povinností a jsem rád, že na podobná setkání chodíme především proto, že na ně chodit chceme a že považujeme za důležité připomenout důsledky historie a její dopady do dnešní doby. Dnes si připomínáme konec druhé světové války. Často to vnímáme jako hraničné období, které začalo v září 1939 napadením Polska a skončilo 8. května 1945. Pro tuto zemi, pro Československou republiku, ale válka začala dřív. Už v září 1938 při Henleinovském povstání, při napadání Stráže obrany státu a československých institucí v pohraničí. Začala také vyháněním českého obyvatelstva ze Sudet. V jejím průběhu za naši svobodu bojovali vojáci na mnoha bojištích. Na vojenské části Hřbitova v Ruprechticích jsme si všichni dnes mohli číst názvy měst, jako je Sokolovo, Tobruk, Dunkerque. Je tam také připomínka Pražského povstání, kde bojovali nejenom odbojáři, ale taky českoslovenští vojáci, kteří se na konec války aktivně připravovali.
Neměli bychom proto zapomínat na jména žádných z hrdinů, kteří za naši svobodu bojovali, ať už bojovali na východě, anebo v západních armádách. Měli bychom se taky vzpomenout na to, jak dlouho byli ti, kteří bojovali pod vlajkami Británie nebo Francie, zapomínáni a kolik z nich skončilo na komunistických popravištích a v komunistických lágrech. A proto bychom neměli opakovat tu stejnou chybu a měli bychom si stejně intenzivně připomínat vojáky, kteří přišli do Československa se svobodovou armádou. A taky bychom měli vzpomínat na počty padlých Rusů, Ukrajinců, Rumunů, Poláků a dalších národností, kteří padli na půdě této země. Od války je 80 let, mnoho pamětníků už nežije a čím se to číslo vzpomínání bude navyšovat, tím více už to bude jenom historie. Přesto je důležité nezapomínat, že nespravedlnosti se neděly jenom v té části, kterou připomínáme rádi, ale nespravedlnosti se bohužel děly i po 8. květnu 1945 a já myslím, že za jednu tady musím připomenout Rovensko pod Troskami 10. května 1945 a 365 mrtvých německých uprchlíků, kteří byli postříleni z části sovětskými vojáky, z části partizány a z části taky místními. A jsem rád, že v Rovensku pod Troskami už na tom místě 10 roků stojí křížek a že si ho v rámci oslav konce války s paní starostkou pravidelně připomínáme. Na tom předchozím setkání mluvil vojenský kaplan o zlu a já myslím, že to ke konci války vystihl naprosto trefně. Nejhorší není to zlo, které nás obklopuje, ale to zlo, které máme každý uvnitř a které nedokážeme ovládnout. Myslím, že po 80 letech od konce války ve světě, ve kterém žijeme, ve kterém v posledních měsících tak trochu mizí jistoty o systému kolektivní bezpečnosti, na který spoléháme, je nutné si taky připomínat, že každá země, i tato země, potřebuje vedle svých národních symbolů, vedle své hymny, vedle své vlajky, vedle svých hrdinů, taky armádu. A já jsem rád, že se armáda těchto oslav intenzivně účastní a jsem rád, že jí můžeme být dobrým partnerem. Děkuji, že jste přišli a krásný svátek. Musíme chránit hodnoty, za které naši předci bojovali, a postavit se nenávisti, extremismu a rozdělování společnosti. Dnešní svět čelí mnoha výzvám, ale pokud si uchováme vzpomínku na minulost a poučíme se z ní, můžeme zajistit, aby se hrůzy války již nikdy neopakovaly. Děkujeme všem, kteří se zasadili o naši svobodu, ctěme jejich památku nejen slovy, ale i skutky. Ať nás tento den spojuje v odhodlání chránit mír pro budoucí generace. Děkuji vám za pozornost.
Huh.